Vítejte na gymnáziu Maštol. Jsme osmileté gymnázium nacházející se na okraji Letenské pláně. Pojďme se podívat společně dovnitř. Naše škola nabízí čtyřleté, šestileté a osmileté studium. Dále ve vyšších ročnících máme širokou škálu seminářů, které vás připraví na budoucí studium. A také máme na výběr z několika cizích jazyků a jezdíme na mnoho výměnných pobytů. Naše vyučování probíhá v moderních učebnách. Každá třída je vybavena počítačem a projektorem. Odborné učebny jsou vybaveny interaktivními tabulemi a další technikou. Po náročné výuce každého potěší výběr ze tří obědů v naší vlastní školní jídelně. Přijďte k nám na školu. Nad školu. Těšíme se na vás.